Počkejte, počkejte. Jděte do kanálu, prosím. Čo, do pozeraj. Kanálu? Jo, já tam jdu, počkej. Lebo to jsou cepkovi, ale asi jen asi neverím, nevím, jaký jsou. U kanálu je jeden, jsem tu. Až dobré. Však já nic nemám. Dead. Daj mi volat, hej. Rudixi, jsem tu. Ok, už tu nikdo není, už jsem jich dal, nebyli jsou mi. Dobré. Vy to tam zvládáte, jabakazy, piškote? Všechno v cajku? A však čo, může být všetko cajku, keď já nic nemám, bacha, vole, to se tu motá. A ty typuješ, že nikdo z našich to není. Ty jsi to? Ty jsi náš? Ty jsi není náš. Tady jsou shotguny, ty ale nechci. Máme tady něco na snipy a tak. Nemáme, víš? Chlapci, to je jako, že já jsem mal zaprtělu hráča a to nikdo jste mi nevěděli povedať. My jsme úplně jinde s Rubiksem, takže... Ale už jdeme. Ale však já tu nic nemám, to... Volado mi to tu komplet vyžral. Jsem ti v patách, Rudixi. A konečně, volačo. Vidíme piškota. Tu se střílá. U rebootu. Hlava. Máme ho u dveří. Knok. Však já nevím, kde mám jí skor. Dobré. Dochází mi munice, chlapi. No já ti nemůžem dát, já nic nemám. Asi jsem tu někoho oddělal, ale... Dobré. Já tu ještě capek, ale nevím, kde. Venku to je čistý, sleduju pozici, nikoho nevidím, opakuju. Dead. Dobře. Jdu mu dozad. Dobrý. Všechno máme. Hele, tady je ten, u kterého si můžeš koupit. Aha, loot. Já jsem ho tady někde viděl, jo, tady je. Já jsem našel loot. Jo, on mi dal jenom medkit. No, ale bude se hodit třeba do budoucna. Jdu za vámi, Joši. Dobl blad, spod. Jo, už jdu. No dobré, to je svoje auto. On mi čorou moje auto. Ty vado, tady to je špatný auto. Jdeme pneumatiku. My už jdeme. Co by jdete? To je nápadně. Vidíme je. Tu by má být sejbo, ladě, ne? Jeden dead. Tady jsou. Co lidi chcete? No já nestíhám zíraček, vidíte po nich jak supí. 116 dostal? Mok? To 116? Dead. Dole. Dobře, hoši, dobře. Vylutěte všecko, nic tady nenechejte. Já mám 15 nábojů do snipy. Piško, ty potřebuješ? Já mám ale jenom zelenou. Já si tu dávám kolečka okolo stromu. Jdeme potom typkoviče na tu kojenu tu. Jdeme ho dát dole. Aha. Jdeme ho dát dole. Ale maximálně opatrno. Druhý má do bílý. Kámo, ten zežral nábojou. Pekne. Já teď mám jen jeden kill zatím. Můžeme skára? Tak já to tady.
Pozor, u vás dva, u vás dva. S105. Kámo, ale tak to je oprus, furt vás naháňať. Dead. Takhle. Máme to čistý, záda jsou čistý. Vyzbírám, všetko vyžerem. Jo. Tady se dá, myslím, koupit ten Big Shield. Já, no, nejsem si já mám quest na použití lékárničky, chci mu použít, ale za to se mi nedarí. Tak skoč nějaké velké výšky. Jo. A tak, aby jsem se nezabil, čo? Počkej. Když tak tě oživíme a bakazy, to není problém. Počkej, hentam si to jdem hodit. Počkej, co to bude? Nie, nefunguje to. Idem si to hodit jinde. Já, dočkaj, teraz to mi jde. Nevím, jde. Kámole, tak chcem sa dokaličiť a nedá sa. Piško, tu je zase 30 km před náma, už tam zase někoho kýdl. Keď chceš, tak si neobereš, a keď nechceš, tak si ubereš. Tady si uber. Hej, a bakazy. No. Tady si uber. Čo ale? Tady skoč. Počkaj. Nedá sa. Před náma tým, opakuje si. Ale však já mám epika. Pojďte nám pomoct. 116? Já, počkej, tak to je teraz veselo. Knock. Na stromu. 116, dead. Knock. Dead, ještě tu jsou knocknutí. A funguje to. Počkej. A díky za tip, chlapci, to je splněný. No, dobré, je dobré. Díky za tip. Kolik máte kilo? Já jeden jenom. Já mám jeden až. Já jeden. Pine capek. Rudixi, kde se? Já tě nevidím vůbec. Pojďte za Rudixem, Rudix tam bojuje. Rudix to zvládá. Tu je kojina a tu je kona, tak potom můžeme jít naproti. Tu se fajtí. 260 heda. Mám scope. Rudix, si prosím tě, jak jich nacházíš? Ne, prostě jdem a strádám plné. Mně přijde, že raz co mám korunku, tak se mi snad vyhejba, já jsem vždycky tam, kde... Dead. Tam, kde to není. Ale tato musíme dát z korunku, že já si mal, by se to započítalo. A proč by se nemalo? No, dvě hry, dva viny. No lebo minule jsme hráli, mali jsme korunky a nikomu se to nezapočítalo. Ale já už mám ten... Pojďte tam, on tady butli. Ale vidíte, protože jsme tam dali 30 nebo 33 kilový vin a teraz máme, teraz ještě 32 lidí, máme 27 kilo, takže... Tak ne. Můžeme dát 40. Pojďme. Máme spíš... Máme spěchání, nezastavujeme. Máme spoždění. V
Fory ti to ide rýchlejší. Ale sme mimo zónu, chlapci. Nevadí, ale je tu kojna, sú tu ľudia. To... Auto. Neviem si čo, čo robí, ale okej. Okay. Oh, Lamborghini! Oj, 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 oj! Tak ja som ho dostal. Trošku. Ja som kroknutej! Já jsem kloknutej. Postavej. Mok. Wuuu. Hej, co si bereš jeho kartu, ty žebrak? Pomozte si, pomozte si. Pomáháme. Chlapci, mizíme. Au. Dobre. Pekne. Pojďte ma oživit, chalani. Hezky týme. Poď tu máte Lambo, to... Nezobrať, tak to je... Ideme do zóny, kde ťa rybneme? Označ, asi na ostrov, či? Jo, skúste to. Ale oživte ma, alebo ja som... Bližšie. Ja som zomrel, a tu je najbližšie. OK, pojeme pre teba. Abakáž, nastup. Počkaj, healujem sa. No, healujem sa, dávam si džusika. Pome. Počkejte na pištota, ne? No tak musíš na strechu ísť, ak tak. No. Jo? A jeden. Aha, pištot, na čele, na kapote. Nemôžem ho vyburať. Hej, abakac, a musíš tam do toho střihu napsat. Tohle v reálu neskoušejte. Aby nezvíš, že to opakujem, o tobě chápeš. Kámo. Si to chtěli zkusit, víš to tu. Ale už keď to spomínáš, tak víš, čo som si všimol? No, povedaj. Že... Tak ale jak vidím. A dobre, nič. Poďte na dvú. Dobre. Vítaj na svete. Vďaka, Rudix, vďaka, brácho. Pozor, ale sú tam ty se zlatou korunkou. Druhej no. Okamžite sa přesouvám k Piškotovi. Ešte tu bude, poďme na to koreno. Oni budú asi v trezore, či? Tam je, vpredu. Dal sem bounty, no. Idem po ňom. Tu kempil? Pekné. Tu strelajú tri, další tri. Prieď mi vy tri. Rudy, jako tu? Tu máte karunku, niekto to chce. Ja tie. Aj tu, aj toto tu mytickú zbran. A nech si zoberie blbec, či jak ťa mám volať, neviem. Repy. Repy mi říkej, repy. Repy, dobre, tak repy tam máš karunku. Ja si idem tam. Piško, tyž to zase kostí na dálku. Máme všetci korunky, ne? Ja nemám, ne. Protože som zomrel. Ja tak sú to zebrať. Tak si... Tu je. Žu, on to Rudix označil. Ja už tam idem. Máš tam aj zbranie nejaké dobré. Jo, ja si tady něco vyberu, co použil. Ja. Máš druhé Vánoce. Kurva. Tak, teraz bude strik. Mám tu jedného, hoši. Dojde za nami, kašla nen. Vymnuje celé full squady 2. Dobre, idem na blízko. Fuj. A chcete na kýdy, tak môžete ísť ku mne. Na poslední chvíli som ho dal. Dole. Počkejte chalani, já se tady healujem, já jsem dostával ve fightu. Ah, kurva. Mok? To je daleko, hoši, počkejte na mě. Čak tu jsme.
Ani jsem si nevzal ten pro vás. Vy jste hodně daleko ode mě, já jsem tam měl těžký fight, jsem sem skočil na 13 hápkách, ale ufajtil jsem ho, šmejda. Repi už na traja proti nám. Je to po mně snipe, ale nevyzerá moc, že je dobrý. Idem, hoši, idem, už nemám to, sprinty. Dostal. 22 kilo mám, 43 kilovka, to je dobré. Hej, aby nás nedali na report normálně. Čo nás môžu dať? Zbadajú, že hráme jak po minuty a... Kde má hlavu? Tu sú dole. Jem po nich. Som asi deadka, musel sa to tam spam. Poď Abakas, to dáš, verím ti. Idem, čo nemôžem nabité, nemám. Počkej, někdo má oživit, alebo nechcem tu za korunku. Jo. Ano! Dámy a páni. Máme to. Dáme, voláte to emoji.